Do prdele, tak jak se držím, tak si připadám ještě víc jako teple. Oh, this is freaking awesome. Ne, on to tam použije na začátek videa do píče. Čau lidi, já vás vítám u dalšího Nikdy jsem. Tentokrát jsem tady s Frantou a Jirkou. Čus. A pokud nevíte, o čem je Nikdy jsem, tak se podívejte na některý z předchozích dílů. My už jsme trochu opilí a chceme pít dál, takže jdeme na věc. Jdeme na věc. První otázka. Nikdy jsem nelízal holku a necítil přitom jejich canky. Já jsem nemyslel radši na to, jak vůbec, ty víš, jak vůbec chutnají canky. Já nepiju. Já jsem tam necítil nic. Já taky ne. Já jednou jo, byl to nechutný. Podle mě kecá. Vážně, Jirko. Vy jste divný, ty vole. A zase se budu chlastat, ty možná si trefil nějaký bod, hele, který lechtál na se smíchy. Ovko, mám vyzad. Pojď já tě polechtám. Víte, co jdeme dál? Nikdy jsem nesral do jiného prostranství, než je WC neboli hajzlík a nepočítají se pleny, když jsme byli malí. A to není pravda, kurva drát. Do Ty vany jsi se vystral do vany. Ne, já jsem strál v lese. No a taky, že jo, to je normální. Já jsem nesral nikdy takhle. Já jsem nikdy nesral v lese. Ale Ty vole, tak se otřeš kapesničkama. Nebo listem. Nebo listem. vím, že sestra se jednou vysrala. Vím, že mě to jednou chytlo, když jsem roznášel letáky. A strašně jsem si říkal, jo, já to dodělám a já už jsem se bál, že se poseru. Co Ty se s ním třeba se nikdy nepřiposeral, jenom trošku. Do kalhot, do slipu, do trenek. Aspoň trošku, jako jsi prostě jako chtěl usrat a jenom trošku si cítil, že to je trochu řidčí. A neposral si se prostě jako trošičku. Ne. Ne. To je tak nechutné. No my jsme pili jako, takže... Já jsem sral v lese. Já taky. To je hezký. Já vám to A nebrání. na mě přišel takový Ale je to váš kámo, takový koníček. boban, co jsem tam nechal, to bylo horší jak od velbouda. Nikdy jsem neusnul při masturbaci. To se mi nikdy nestalo. Jako Já toho jsem můžeš taky usnout. Já To nevím, ty vole, nemůžeš- dítě to musí prostě hypovat úplně. Kámo, tak když si lokneš Red Bullu, vole, tak máš přece Ne, křídla. já ne, v nevím, té jak to ruce. máte vy, ale nepak třeba při spánku, prej jako kluci dosávají během toho erekci, ale já když třeba mám erekci ještě předtím, než jdu spát, tak nemůžu vůbec usnout. Počítám, ale při masturbaci, ne při erekci. No ale ani při erekci, takže většinou Ale u toho nemasturbuješ, máš vždycky erekci. Ty masturbuješ, když se ti postaví to nejde, no já vím, že ne, ale to ne. Kámo, to bych chtěl Nikdy se mi vidět. to nestalo. Kluci, Já náhrad. tady tím zjistím, jak velký jste prasata, jo? Ty vole. Mezi půlky. Ty mi žonglovat, ty pičo. Kam mi to šáš, ty prase? Hele, vím, že to taky lepilo. Co děláš po noci? Nikdy jsem si... Já tě zabiju. Nikdy jsem si nestrkal ruku mezi půlky a pak nečuchal, jak to voní. Tak to jsem fakt nedělal. To mě ještě nenapadlo. To mě fakt nenapadlo. Když jsi třeba já si to neučil, nebo třeba neučila prdel. Já si to spíš uměl neřekl. představit, já si to uměl spíš představit, ale nedělal jsem to teda. Já neříkám, že jsem to Jako dělal. otřel jsem se prdel, to jo, to je leťák, Ale ale nečuchal ne, že tomu. nečuchal jsem k tomu teda. To ještě by to Jako bylo... to mě stačí, jako když se vyseru a prostě to cítím normálně. To už je takový dost velký strach. No to je jako, Osmát. kámo. Že docela fetiš, jako no. Jirko, prosím, vyser se na náš záchod. Já chci cítit tak, já chci... Nikdy jsem si nepřál mít jiné rodiče. Hele, byly chvilky, kdy jsem o tom fakt přemýšlel. Já taky. Jsem měl chvilky. Neříkám, že to bylo jako teď Taky, někdy, že- ale no prostě právě, jako když to dřív, jsme- no. Tak jsem za to rád, jsem aspoň jaký jsem. Přesně. Takže totální čurák. Já vím, že u tady toho budu pít. Nikdy jsem si to nepředstavoval, jak to dělám s učitelkou. Ty vole, to Takže není se napij. fér. Hej, kámo, jsem měl jednu sexy učitelku na Já jsem základce. nevěděl, Kamu, víš, kolik já jsem měl takových učitelek? Ale Fakt? my jsme taky měli pěkný... Já jsem měl samý starý krávy, vole. Jenom jednu pěknou. Ty, já měl samý mladý, víš, co to pro mě bylo? Takový divný, že jak jsem tu učitelku poznal, tak jsem na to fakt myslel. Ale bylo to snad ve školce ještě, nebo na prvním stupni. Tak To jsem byla okay. fakt pěkná. Vždycky Ve přijdu školce? s tou košilkou, rozepnu si 2 zipy, řeknu, dobrý den. Už ve školce si představil, jak to s ní děláš. No. A tak když jsem dostal erekci, tak jsem se otočil k ní a dělal jo. A vlastně jsem se jí fakt vchloubal tím. Jak tam teďka ten malej Franta, vole, šusňáček, vole, stojí v té koši a ty skřínky. Jo.
Nechně bejt. Nikdy jsem si nehonil nad fotkou své spolužačky nebo kamarádky. Tak nic, no. Tak čus. Tak jít zaklínadlo, kurva. No, Ten mikrofon bude asi dost dobrý na to, aby to slyšel, co si dělá. Já mám pocit, že jo. A nevadí, no, boys, tak já piju, no. Já taky piju. A Fran, to ty ne, jo. Já piju, jasně, že jo. Nikdy jsem nemasturboval ve školním prostranství. Ne. No, kurva. Fakt? Jo. A nevím taky. Já ty si piju. Opravdu. Berete školní prostranství jako školu, družinu a No takhle? jakože záchod, třeba. To jste fakt šli na záchod a vyhonili si ho tam. Ano. To si děláte na mě prdel. Chcete to popsat? Jo. No prosím, tak co se Tak stalo? jo. Detailně, prosím. Prostě, o přírodopisu, ne? Vepředu se dělala prostě jedna spolužačka. Do piči, měla na sobě prostě mini sukni. Já normálně, já jsem musel jít na záchod a fakt, opravdu jsem si vyhonil na záchodě. Opravdu, bez prdele. Popisuj jak dlouho. Já vím, byla, kdyby si viděl. To už nebudu popisovat. On to fakt vystřelil. Prostě řekl jsem si, hele, přišel jsem pozdě, nestihl jsem ráno. Já nevím, ne, že bych nad někým přemýšlel, jen jsem nechtěl být ten den nějaký prostě moc horný. Ty jsi nám to opověděl. Mě trapně. Ty vole, a jak to myslíš asi, že mě teďka do prdele? Nikdy jsem měl sex na veřejnosti. Co je bráno jako veřejnost? V parku, No, Počítáš- zafikal si ve vlaku. nebo jakoby... Čítáš vlak? Když jsme si když jsme byli No, v je to kupečku. taky jakoby- Tam jsme byli v kupečku a dali jsme tam si záclony. Je to taky jako veřejnost, jako což prostě nikde venku. No, já řeknu to takhle, já jsem netrefil. Ale někde jsem byl, ale nebo to konečně. Takže jsi byl v prdeli. Se to blbě vysvětluje. Děkuju. Takže jsi byl v prdeli. Nebyl. Nikdy jsem si nepředstavoval kamarádovu holku a nehonil toho. Já nevím, sorry, ale vy máte samý hnusný holky, nebo měli jste. Můj... Ale ta tvoje ušla. Tak nic, no. Tak mi nalej. Halna. Já jo, no. Nikdy jsem neokradl kamaráda a nebo člena vlastní rodiny. Peníze cenného, něco cenného, peníze, prostě cokoliv. Tím taky. Jako fakt. Když jsem byl malý, to byl vlastně první a úplně první zkušenost nějak s holkou. To jsem se s ní líbil nebo něco v tom smyslu a tam bylo něco naznačené, že když si ji vezmu, nebo když ji požádám vlastně o ruku s těma správnými slovama, tak vlastně bude sex. No a tak jsem vlastně, mám vzal takový jeden prstínek a zkusil to. Ale byla to jen blbá sázka, potřebovala si to nahrát na mobil a já byl za největšího trapáka. Mámě jsem vrátil prsten, byl jsem za největšího zloděje a už se to nějak radši zapomnělo. Nikdy jsem neuhodil ženu. Piju, protože mě jednou Niko dala facku a já jsem jí prostě, nevím proč, jsem jí dal prostě z reflexu malou zpátky. Já koštuju, jak je to silný. Ty piča se zabavil. Nikdy jsem si hlasitě nezasral na veřejném místě nebo něco takového, škola, veřejný, prostě kdekoliv mimo domov. Ale já mám pocit, že vždycky, když jsem ve škole usínal, tak takový se zbudím s tím. Ty vole, neprnul jsem si. Kurva, já radši se jdu spát, takže mám pocit, že jsem si fakt usral. Nejsem si tím jistý, ale což už chci ten parák. Sakra. Chceš tu kolu? Nechceš, dobře. Girl, baby, tvých se... Nikdy jsem nepodváděl při této hře. Tak to vím, že Franta pije. Já vím, no, to už jsem... Ty jsi řekl... Ano, a ty jsi Ne, souhlasil. to byl, co? Ale Ale ty jsi souhlasil. mlčel jsem. To není no vlastně. Tak koho? To je jedno. Není. Je. Víš, o koho jde? Asi. Možná vím. A máme fakt strašně sexy, jako tady ta holka. Ne, věř mi, on je fakt udělaný, teď pro něj není nikdo lepší. Ty krávo, mám nás všechny. Nikdy jsem nechtěl vidět, jaký to je, když si holka prstí. Jako nechtěl si vidět, jaký to je. Vědět, jaký to je. Nikdy jsem nechtěl vědět, jaký to je, když si Tak holka... to jsi mě dostal, no. To se vás dostal všechny, to mi je naprosto jasný. A počkej, já jsem fakt nad tím nepřemýšlel, ale jako... No už teď tím přemýšlíš. Teď jo, že jo. Já jsem spíš chtěl být ten, co to dělá, než... No ale už je to představa. Výhoda tlusté holky je, že si můžeš najít prso kde chce. Nikdy jsem neviděl 3D nebo animované porno. Jdi do prdele, ty Já- haj... Jedna. Nikdy jsem nezasunul svůj penis do jiného otvoru.
Jako ale nepotřebuje se ženská, ne? Prostě do otvoru nějakýho. I ženský. Já se aspoň napiju, vole. No právě. Do jiného otvoru než vaký. Nejsi čurák. Jo takhle, jasně. Kurva fakt? Jo. Já letuju své babičky, že tohle musí slyšet. Okay. Pozdravím Frantu a toho třetího, co vypadá tak na 32. To si nějak prdel, tečko. Já zase oholím. Jo. Já chci mít taky nějaký úsečí, podám starší náhodou. Nikdy jsem nestolkoval Facebook své přítelkyně. Tak nic. Kámo. Nikdy jsem nikomu nepřekazil šuk. Bohužel ne, ale měl jsem to v plánu. Ne. Si pamatuju. A kámo, a to je fakt, Jo, že já to. jsem spal a prej jsem normálně jsem vstal, normálně jsem se posadil na tu postelu, podíval jsem se na ně. A zase jsem se lehal a nepamatuju si to. Jaký to je, všechno vidět jen v jednom záběru. Blbý co? No, kolik tam je To čas? mě trošku zrušilo ještě. Já se normálně netěším ty vole na ten. Na tu 20. Prostě to už je takový ten kulatý Ale věk, je to kulatý- kdy si řekneš 20. Tvoje, to už je jenom 30 let a je ti 50. A je to taky jen 60 let a je ti... Nikdy jsem nebyl na ničem závislý. A Natáčení videí, stříhání videí. Závislý jako přímo na tom. Jo. Ne, to nejtrapnější. je to jako myšleno jako potřebu, jako že to prostě potřeboval. Masturbace. Na jedný holce, kterou jsem měl fakt rád, nakonec to vyšlo. Prostě jsem jí měl více rád, no. A byl jsem jakoby na ní závislý. No, teď mluvím já, počkej ještě. Na lolku. Na lolku jsem chtěl říct, já jsem fakt jako už i ztrácel jsem nervy a byl úplně nerd chvilku. Jako fakt jsem to dřív bral vážně a jako dřív nebyl skoro den, kdy jsem si to nechtěl zahrát. Nikdy jsem se nechtěl střískat nebo schlastat ze žalu. Já si dám zase to pladám. Chtěl, ale neudělal. Co ty, Michale? Jasně, vole, ne? Když jsme pili. Tak jsem pil jenom rád, dobře. Bylo to kvůli ztrátě, rozhodně. Byly přítelkyně, že jo. Jsem se chtěl fakt schlastat, protože ještě mi do toho přišly hádky mezi rodičema a tohleto všechno plus ztráta kamaráda. Uvažoval jsem nad tím fakt strašně moc, že se prostě vožil úplně do nemoty. Takže jsi A neudělal jsem to. Takže jsi nakonec řekl, hele, já si ho radši prostě nevyhoním. To bylo vlastně si kvůli ale jo. Když si přemýšlím, tak když jsem třeba někde slavil s kamarády, se kterýma mi to tolik nějak netáhlo, tak já jsem se chtěl požádat nad tím, že já jsem tu vlastně jako navíc nějak tu zrovna nezapojám a bylo by vůbec blbý s nima být, prostě jsem se s nima necítil tak dobře, že jo. Prostě to nebyli ty praví lidi pro mě, já jsem rád, že tu jsem teď s váma, protože fakt se teď cítím normálně přirozeně a ne jako nějaký kreten, co se na něco hraje. A Nikdy se... Jo, promiň. Ty vole, vy alkoholici zasraný. Nikdy jsem nevykecal něčí tajemství. Víš, že když jsem úplně, tak jsi hnusnější. Já myslím, že ty lidi jsou hezčí. Ale... Dej mi na ně pusu. A ty vousty. Mýval. Ale pár tajemství jsem vykecal těm druhým, ale sformuloval jsem to tak, aby je to neurazilo. Mě se prostě normálně dá Nikdy jsem věřit. měl beďar na penisu, ne počkej. Jsem měl. Jako tajemství, jako... Nikdy jsem nedostal friendzone. Co to je za otázku, ty vole? To každý dostal, ježiš, tak to je taková žíznivá otázka, jak se říká. Já nevím, v čem máš problém, ty jsi prostě akorát styluje a bojíš se... To tím není, mě prostě všechny odmítají, já to nechápu, já to Ne, nerozumím. jedno tě holka odmítá, bojíš se zeptat nějakých normálních holk. Pán Pavla. Ty se ptáš taky normálních kráv, taky že jo. Kráv, Mně to neříkej. Ani Michalovi. Nech to bejt teďka. Nechám. Věř mi. A odkud jsi dostal ty friendzone? Ty vole, to chceš Všechno, jak počítat? jsem snad s ním chodil. No, tak Chodil nebo s ním třeba jen no? No vlastně je Ne, fakt... chodil. Neznáš, To není tak to pici- znám prostě jenom já asi, vole. To není picí otázka, ale může se to... Máte kamarádku, se kterou byste chtěli kamarádit, ale fakt byste s ní nechtěli chodit třeba. Je to těžký. To strašně málo kluků prostě. Ne, jako by mě nejde o to jedno, že jo? Ne, nebo to je o ten. jasný, ale... Tak je to zní strašně, kdyby jsem chtěl jenom sex, ale Ale pak strašně to tak málo, zní strašně málo si hnusně. řekne kluků, že když má hezkou kamarádku a ona by něco chtěla, tak proč to do prdele pro ní udělat? Tak já vždycky To pro všechny ruku na holky dělal srdce. všechno, vole. No Já právě. vždycky jim viděl To je ta všechno, chyba, co- vole. Co mě na očích, tak jsem jim se No, snažil přesně. dopřát, že jo? A to je ta chyba asi, vole. Musíš prostě na ně srát, posílat je do píči, vole, šilhat a oni pak po tobě půjdou. Víš, co mi potom řekla? Co? Jsi dobrý kámoš. Hej, tak takovou holku bych poslal tak rychle do píči. Normálně do očí. Nikdy jsem nebrečel kvůli holce. Ach, pane bože.
si prdel. A dáme si na to Tatranský čaj. Tatranský čaj. Tak jo, nalívej. Vy se stydíte za to, že jste slabí. Víte, kolik jsme to teď vypili? My jsme to vypili dost, věřte mi. Dává smrdál. Tak počkej, tak... Tak mazlíka, aspoň se mnou. Počkej, a jako vysvětlete potom něco. Ty jsi vylejzal v tom domí, že doufáš, že ona ti ho vykouří, ale nestalo se tak. To je pak blbý, ne? Takže já s vámi pro tohle video... Dostal si kapesník posmrkanej do huby, drž hubu. Už mám takovýhle kamarád. Takže doufám, že se vám video líbilo. No, doufám, že jste se užili, my jsme se napili dost. My už chceme jít docela ven, takže... Hele, děkujeme, že jste se dokoukali. Děkujeme za skladnutí toto videa a doufám, že vám to něco dalo. Je to úplná sračka. Nepijte, děti, nepijte. Myslím, že tady bychom to mohli zakončit, dejte mi hlavě odběr a dejte mu trošičku naději, že tu sledovanost má, tak prosím, dejte mu místo těch 50 aspoň těch 51 shlédnutí, děkuji. Dík. Potřebuju pít, jinak to s váma nevydržím. Jo, to vím, no. Takže... Sírku. Co? Nic. Cože si to řekl? Proč jsem uprostřed? Tak on má prý něco přes 20 centáků a tak co? A nemyslel jsem jako takhle. Jo, proto celý. Ježiši, to stříhám já, ty vole, ještě to stříhám já, ty vole, to video.